dnešním videu se podíváme na ty nejvíc cool domácí experimenty, který zvládne úplně každý a můžete je vyzkoušet i vy. A měl bych to zvládnout i já, tak to jdeme zjistit. Jedna tužkovka a 4 malé placaté magnetky. Dokážou totiž rozpohybovat všechno možné, třeba i různě vytvarovaný měděný drátek. Jeden konec ale musí být na horní hraně tužkové baterky a spodní konec drátku musí být u prvního magnetu. Po spojení se vám měč začne točit. Máme tady první experiment. Pojď sem, tohle je moje asistentka Žaneta. Čau Žaneto, jak to jde? Dobrý. Jak vidíte, vše je prováděno profesionálníma rukama a pod dohledem profesionálu. To jsme my. Jo. Jako první není nic speciálního, musíme se rozehřát, jo. Jednoduše, máte baterku, máte tady tenhle ten měděný drátek společně s magnetama a já věřím, že tohle se třeba dělali i na škole. Ale jednoduše, dám 2 magnety, na to dám takhle baterku a teďka tady mám takovou jako polokonstrukci a tu jako dám takhle. Perfektní experiment. A mělo by se to točit. Mě je teplo, počkej. Něco jsme udělali špatně. Vítku, you had one job, počkej, co je? Obráceně možná, ne? Nevybouchne to? Jo. Tak. Ale to musí jít okolo těch magnetů a ne okolo té baterky. Ale na tom videu to vypadalo tak jednoduše. Holka, tomu se nechce. O 20 minut později. Myslel jsem si, že začneme zlehka a no hovno. Dotkni se ale ty. Ani spirála nefunguje. To bude magnetama. Máme určitě špatný magnety. Takhle nějak to mělo vypadat. Zatím úspěšnost 0%. Jdeme dál, snad už to bude lepší. Takže no, co tam máš pro mě dál? Na skleničku s vodou položíte kus kartonu, otočíte dnem nahoru, poté opatrně pohybujete s kartonem a snažíte se karton odstranit, tak aby voda nevytekla. Tenká vrstva kartonu v ní bude vodu fakt držet. Voda s kartonem. Jednoduchý trik. Pánové, tohleto školácký trik, který jsem já udělal na základce. Hele, vezmete vodu a teďka jako postupně pomalu budete odendávat vlastně tu vodu z kartonu a ta voda nevyteče. Pomalu nebo rychle? Jo takhle, já to ne. Aha, tak pardon, tak já to mám jakože odklopit. Tak počkej, necháme to působit, jo? Nefunguje. Funguje, koukej, hele. Já jsem to fakt věřil, radši jdeme dál, jo? Bude to lepší v tomhle videu, fakt věřte, bude to lepší, aspoň něco bude fungovat, fakt. Děkuji, asistent, děkuji. Fakt jo? Děkuji, tak. Můžeme pokračovat. Neustále kutálející vejce si můžete zaparkovat jednoduchou kuchařskou radou. Stačí, když pod něj nasypete pár zrnek soli a hned bude stát jako přibitý. Tohle, hele, máte problém s tím, že prostě vaše vajíčko nestojí na místě? Já ano, co to vyřeší? Trocha soli. Děkuji, to je nádhera. Abyste mi věřili, ještě očkej, uděláme to jako, jen tak jako smíň soli, jo? Jen tady špetka soli. Aspoň jeden dneska vyšel, paráda. Jinak kdo z vás ještě nemá merch, tak běžte na vtechshop.cz, nebudete litovat. Sice tam tyhle kombinézy nemáme, ale máme tam jako o dost lepší věci, tak tam běžte, vtechshop.cz. Když použijete slevový kód Vánoce 10, tak až do Vánoc máte 10% slevu na celý nákup a to se vyplatí. Co to máme dál? Asistentko, přineste další experiment. Bude víno? Tak ne. Přiznám se, ještě jsem si do skleničky normálně nedával jako olej, ale dobře, takže taková jako lávová lampa domácí. Úplně easy. Úplně easy, hele. Trošku to vypadá jako bílý víno. Nenechte se zmást, bílé víno to není, je to olej. Tak, dáme tam vodu. No, výborně, teď se nám to tak jako rozdělí, jo, protože samozřejmě olej a voda spolu úplně moc nemečujou. Máme tam hodně bublinek, docela jsem to možná postavil, ale to nevadí. Teďka budeme potřebovat barvivo a baking soda ještě s něčím, už nevím, už to nepamatuju, ale prostě to všechno smícháme a bude to dělat bublinky. Wow, krása. Asistentko, přineste ostatní nářadí. Omluvte dneska moji asistentku, trošku ráno zaspala. No, děkuji. Citronová kyselina, pane bože. Barvivo, ať máme trošku barvičky. Wow. Je dobrý, pozor. Já chci hodně barviček. Ty. A teď co mám dělat? Teďka tohle potřebuji otevřít, ne? Připadám si takový Vítek mladý chemik trošku. Tak, jasně, všechno to tady smícháme. Určitě mám ty správné proporce. Dělal jsem to pipetou samozřejmě, tím jiným. A teď to prostě tam, hele.
No, ono to, hele, necháme to pracovat, tak. Já bych to třeba zamíchat. Ale hele. Cícká to tady trošku. No jo, to je ono, to je fantazie. Já to beru jako úspěch, za mě to funguje. Krása, to si určitě někde vystavím a v životě to samozřejmě hned po dotočení tohoto videa nevyhodím. Na zdraví. Jinak náhodou, jestli je tady někdo z vás, co si to pouští ve třídě, třeba při chemii nebo při fyzice, tak pane učiteli, jestli mě slyšíte, já se fakt omlouvám. Jestli jste čekali, že to bude nějak edukativní nebo tak něco, sorry. Sorry, jako. Ale nebojte, ještě nic není ztraceno, protože na ty nejlepší se teprve vrhneme. To byly takový rozehřívačky, znáte to. Hele, jestli jste si říkali, Vítku, horší už to být dneska nemůže, nebojte, může. Takže do jedné skleničky půjde olej, úplně plný. Plně. Tak, to je krása, tyhle, to je správná hladinka, tak to mám rád. Do druhé poprosím vodu a tady si ještě odložím barvu. Přírodní barvivo. Au, počkej, au, hrozně to bolí. Au, dobrý. Jak vidíte, hladinka není úplně ideální, takže to dolejeme tady právě tím super duper barvivem. Nějak tak. Jo, to barvivo je tam, abyste viděli ten experiment a já vám ho takhle mohl znázornit. Tak, uvidíme, jestli kartonem to půjde taky, já doufám, že jo. Tak to... Do prde... Teď ne. No, prostě by se to mělo předělat, chápete, jakože... ty vole, tak to je nejhorší video, co jsem mohl natáčet. No, a koukejte. Ale jako funguje to, splnilo to účel. Uvidíte, jak se prostě teďka to předělá. No, nádhera, prostě ze zhora nahoru, z dola, horu, ze zhora dolů, no. Nádhera. No a teď jsem... Musíme jít rychle, počkej, musíme jít rychle. Vzhledem k násilnosti scény vám raději promítneme následující dokument o langustách. Mně se chce brečet, to můžu vyhodit tu židli. No, tak židle minus, ale my jsme jich stejně měli hodně, já jsem ji nechtěl, mně se nelíbila. No a jak vidíte názorně i na stole, tak olej se prostě s vodou nesmíchá. To je to, co jsem vám chtěl ukázat, není zač. Takhle jsem to přesně chtěl. Máme tady to pro vás takový domácí experiment, že pokud vám je venku velká zima a nemáte krb, tak za prvý můžete mít vlastní krb tady přes obrazovku, ale to řekněme, to není nic zajímavého, ale když vás baví bruslit a nechcete chodit bruslit, protože tam je velká zima, mám pro vás řešení. Hele, stačí mít naolejovanou jenom celou podlahu a prosím pěkně. Perfektní. Ukáž, počkej. Můžeme hrát ten curling. Ty vole. Dobrý, curling tady můžeme hrát, no tak. Jak to dostaneme dolů? Já absolutně nevím. Ale máme vlastní kluziště, kdo to může říct doma? Ha? Nikdo. Jestli už nezvládnu ani tenhle experiment, tak už to bude fakt ostuda. Potřebujete balónek. Výborně. Sůl a pepř. Nafoukli balónek, tady máme sůl. Výborně, tady máme pepř. Tak, takhle to krásně smícháme, můžeme to klidně promíchat, není žádný problém, jo, takhle nějak by to mělo vypadat, doufám, že to bude fungovat. A teďka ten balónek, tak by měl vlastně být trošku vybíravý, jo, jak když vy jste ve školní jídelně, prostě přijdete a on chce jenom pepř, jemu sůl nechutná. Takže přijde a... Musím to nějak jakoby naelektrizovat, nebo jako... Zkusíme víc pepře, dobře. Máme správný pepř. No tak, funguj. Co je vám špatně? Ne! Mám všude sůl a pepř. Mně to fakt nedošlo. Tohle video už nemůže být horší. Dejte odběr aspoň. Oleva to berte rajej. Tak, máme zmrzlou jahodu a vodu, která byla poměrně dlouho v mrazáku, ale ne tolik, aby se ještě zmrazila, rozumíte? Tak, ideální hodnota. A teď? Počkej, co? On se fakt zamrazila tady. Ale lehce, trošku to udělá takové jako mrznou prsty z toho, ale. To není nikdy tak cool jako na tom videu. To je fakt led, ale. Moje prsty. No, je na tom takové jako lehký povlak, no ale. Až mám moc teplou vodu. Pojďme to udělat.